Že čau pařmenky a pařmeni, vítejte na hru Minecraft. Je tady se mnou Wolf. Čau. A kde je ten druhý? A Jake, a nějaký Jake. James. Vítejte na verzi 1.7.2. A kamarádi, dáte mi povolení do druhého? Napiš na... To nejsou naše truhle. To jsou kámoše jednoho. Jo, my nemůžeme povolovat. Taky tady. Kde máš kámoše? Kam odešel. A... Hej, že se povoluje PvP, res, PvP, nebo to? No, já jdu na spawn. Spawn? Jak se to povoluje teda? Res, PvP, to nefunguje. Hej, jak se to Spawn. Co? Takže, já jsem teď na spawnu. Si na spawnu a potom se portnáš. Co Míšo? Jak se to zapíná, hej Tomáši? A co? Res, víš co to je res, set, Jur. Warp. Dole se podívám, jestli jsou. Jo, tak... No, spawn. Pojď po A. Spawn. Pojď po A. Spawn. A musíš si vypnout klid. A já... A lala. Pojď se. Já jdu na kreaté. Já jdu lítat. Pojď se na mě. Já. No, pojď se. Pojď se mi něco ukázat. Tak já ještě jdu do tuhy. Míšo? No? Píšte, ať ti to napíšu. To mám? Jo. Hej. Co? To má. No. Kde nemluvíš, pojď po A, já ti chci něco ukázat. Ty vole. Že ale pojď, ale vypni si klid, jak ti to neukáže. A co mám asi, ty vole? Prděli hovno. Počkejte. Já si něco napíšu, takovýho smajlíka. Ale koukej se, jestli ti napíšu smajlíka. Portneš mě teda. Jo, tak čekej. Míša si ještě něco jde udělat. No, můžeš už ho portnout. Jo. Míša, povolíš mi to? Teď už jsem ti to povolil. A ty máš tu sekavou, ale já tady nemůžu lítat nic. To je sekava? No, ty jsi udělal sekavou. Teď jsem neudělal sekavou. Jo.
Tady nemáš opravení k pohybu pro rezidenci villa. Ty vole! Dáš prdel, ne? Tak vypadni z té rezidence. Jak asi? To a ono, A pojď na home, no. to ono a Už? ne, Jde ti to? ne. Jde ti to? Čekej, je tam... No, čekej, jestli nemám nohy. Hejbej se teď. Ne. Už se můžeš hejbat. Ne, nemůžu. Ty vole, já nevím, co s tím máš. Ne, ty s tím něco máš, jo. Ne, moc mi to... Zase lítám, a zase ne. Počkej. Umíš to? A teď? No, Můžeš? ne. Já nevím, co s tím ty máš. Já s tím nic, ty si to máš dobře, jestli to umíš povolovat. Já to umím povolat, ty to máš nějaký posraný, vole. Ne, ty si to nemáš blbě napsaný. Nemáš opravení tu pohybu pro rezidenci villa. Co teď? Ne. Tak já nevím, co s tím máš, ty to máš nějak posraný, vole. Já to nemám potřebný, ty to nemůžeš povolovat teda. A nemáš už jít to od počítače? Počkej, Prosím, dělá tu sekavou resku, ty vole. já to nedělal, to se udělalo samo, víš? Nevím, nejde to. Počkej. Co děláš? Sráč. Ty vole. Že ty si koukáš na videa? Ne, já to zkouším. Ne. Ty vole. Buď čekej, já to zkouším. Já už sportu. Ne, Je porky se. Yes. Hej, Bare, ty si můžeš hejbat. jak to, že se může hejbat? Nevím, cheater. Jo, Pojď sem, Bare, ke mně. Bare, pojď sem ke mně. ty jsi cheater nějaký. Pojď mě. Napiš login, ne ty vole. A svoje heslo. Napiš login a svoje heslo. Jo, odpoj se na test. Ty vole, kam až dál. Jsem parkourista.
Juhu! Já se pořád nemůžu vypat. Nějaký cheater. Jak může být cheater? Je cheater. Ty jsi cheater. Bar cheater. Barel, ty máš povolený, já nemám upravení. Musím, čau. Nazdar. Tak čau, Míšo. Zítra. Jo, čau. Lata. Můžeš do mě bouchat? No, kde seš? Ne, Můžeš. ne, já jsem mohl jenom do něho. Jo, takže lidi, já se s vámi loučím pro dnešek. Pro ten díl je to vše. Rozloučíš se? Jo, čus lidi. Takže čau, pařmenka, pařmenky.